Oblíbené české idoly Vojta Dyk, Tomáš Klus, Saša Rašilov nebo Karel Roden, pozor, jsou v ohrožení. O přízeň a srdce českých faninek se totiž už brzy budou ucházet dva polští krasavci. Michal Žebrovský a Pavel Delak, prosím pana. V Top Staru už jste určitě o nich slyšeli, když v Praze natáčeli film Všechno nebo nic. Tentokrát jsme za nimi vyrazili až do Varšavy, kde žijí a pracují. Hej, jak się macie? I takový je Pavel Delak, když nepracuje. Rád si zpívá, rád se baví, miluje Varšavu a ještě víc rodný Krakov, ale také Prahu a české pivo. Hlavně ale zvířata. Bez svého postřiženého jezevčíka Nea se nehne skoro na krok. Už o něj ale mohl přijít. Jamniki tak mají, więc třeba uvažat. Jezevčíci to tak mají. Trpí vápenatěním plotýnek a může se stát, že nemohou na nohy. Tehdy mi jeden doktor řekl: pane Pavle, s tím nic nemůžeme dělat, a doporučil mi, abych ho nechal uspat. Zavezl jsem ho k chirurgovi, ten ho odoperoval a pes jezdí na vozíku a těší se životu. Těší se žitěm. Pejskovi je dnes 15 let a se svým slavným páníčkem už byl za prací v Paříži, v Londýně i v Moskvě. Nechyběl ani u natáčení videoklipu k úvodní písničce k filmu Všechno nebo nic, kterou v české a polské verzi naspívala Eva Farna. Co ona říká na slavné polské herce? Oba teda jsou jako tři fešáci, jsou jako šarmantní. Prostě ty chlapi to mají dobrý, že čím jsou starší, tím jsou zajímavější a hezčí a fakt zrajou jak víno. Pan Žebrovský, ten taky tam vystupuje a toho znám třeba jako úplně z dětství. Že si pamatuju, jsme koukali s taťkou na film, kde vystupoval a teďka se s ním potkávám vlastně v práci a teda taky mu to sluší víc než byl mladší, což je super. Michal Žebrovský se ve Varšavě narodil a je tady doma. Také on je velmi populární a jde z role do role. Zastihli jsme ho v dabingovém studiu při práci na novém československo-polském filmu. Bardzo się cieszę, že scénář je... Jsem rád, že scénář je založen na výborné knize, že jsem na place potkal dvě skvělé ženy. Mluvím o scénáristce a režisérce. Film je velmi ženský, má skvělý casting, lokace a doufám, že bude mít úspěch. Frajte po oglądaniu tego filmu. Zaútočí idolové polských faninek i na srdce faninek českých a jsou připraveni na jejich případný zájem? Mám si to teď představit? Zavřu oči, zkusím si to představit. Nevím, ale zkusím to nějak přežít. Tak uvidíme. Film Všechno nebo nic, který má být českou variací na Sex ve městě, přichází do kin už ve středu 11. ledna. Andrea Ješková, Prima FTV.